Takže dobrý den, ahoj. Já bych vás chtěl uvítat na Dní otevřených dveří Institutu sociologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Mé jméno je Petr Hlavička a jsem předsedou studentského spolku Miroslava. Proč vlastně začínám já? Protože my vlastně pomáháme zajišťovat celý průběh tady toho dne otevřených dveří. Zároveň bych vám chtěl představit průběh toho dnešního dne, program, na co se můžete těšit, co vás může zajímat a představit trochu naše hosty předtím, než oni sami budou mít své příspěvky. Vlastně začal bych od konce tím studentským spolkem. My vlastně jako studentský spolek děláme i takový trošku, jako se snažíme to, aby ta škola byla víc jako taková přívětivější, přátelštější pro vás, abyste si z té školy kromě těch jako kýžených poznatků odnesli i nějaké jako zážitky, na které třeba budete jako rádi vzpomínat, aby tady bylo takový víc jako přátelský prostředí. Proto děláme dva druhy věcí. Buď nějaký, dejme tomu, akce s edukativním přesahem, jako nějaký přednášky vína a tak dál, nebo děláme takové akce, které jsou víc zaměření, diplomaticky řečeno, na socializační charakter, takže nějaký různý vejlety, sezení v restauračních zařízeních a tak dál a tak dál. Každopádně je tohle bod, o který mám pak později svý řekne jeden z našich členů. Teď bych se už přesunul k těm dalším věcem, kvůli kterým tady jakoby pravděpodobně jste, nebo kvůli kterým na nás pravděpodobně koukáte, a to jsou právě studijní obory, nebo to, co u nás můžete studovat. Jak jste se asi z názvu odvodili, tak na Institutu sociologických studií můžete studovat sociologii, ano, ale to není jako jenom jeden obor nebo jeden studijní program, těch studijních programů nabízíme víc a jenom na vás, jaký si vyberete. Jeden z těch studijních programů je studium současných společností v kombinaci právě s tou sociologií, která bude vlastně na tom programu jako první. Dál bude následovat sociologie se zaměřením na sociální antropologii, pak bude následovat sociologie se zaměřením na sociální politiku a úplně nakonec politologie a veřejná politika. Po tady tom vstupu nebo po tady tom segmentu vlastně těch studijních programů, který vám představíme, představí vám ho jak naše vyučující, tak zároveň i studenti, kteří ty konkrétní programy studují, bude následovat víc taková studentská část a ta v podání Viktora Jurdiče, který představí své zkušenosti s Erasmem, řekne vám, jak vlastně můžete vyjet v rámci studia na ISS někam do zahraničí, studovat na semestr nebo na dva semestry, co je na tom super, co je na tom, jaké tam získáte zkušenosti a tak dál. A nakonec právě bude, jak už jsem zmiňoval, kolega, který vám představí právě fungování jako našeho spolku. A to je za mě zatím asi všechno a předám za chvíli slovo právě panu docentu Numerátovi, který vám představí blíž fungování celého institutu jako celku. Pěkné dopoledne. Já děkuji Petru Hlavičkovi ze spolku Miroslava za uvítání a za představení, jak Petr naznačoval role studentů na Institutu sociologických studií je mimořádně důležitá a kromě předávání znalostí je na Institutu sociologických studií velmi důležitý sociální život, což není věc, která je úplně snadná v průběhu pandemie, ale i tak jsme mimořádně vděční za všechno, co studenti ze studentského spolku Miroslava pro udržení nějaké fyzické a duševní kondice studentů dělají. Jak Petr Hlavička naznačoval, mé jméno je Dino Numeráto, jsem zástupcem ředitele pro vědu na institutu sociologických studií. Jak možná někteří z vás ví, Institut sociologických studií je jeden z pěti institutů na Fakultě sociálních věd, což je jedna z fakult na Univerzitě Karlově. A v rámci toho našeho institutu máme potom ještě organizačně dvě katedry, a to je jednak katedra sociologie a katedra veřejné a sociální politiky, což jsou dvě pracoviště, která zajišťují výuku a zajišťují výzkum. Tím se dostávám tak trochu k odpovědi na otázce, kdo jsme, koho tedy můžete na Institutu sociologických studií
najít a s kým se budete moci v příštích letech setkávat. Já myslím, že bez nějaké nadsázky můžeme prohlásit, že jsme špičkové pracoviště ve vědě a vzdělávání. A je to vlastně i to samotné propojení mezi vědou a vzděláváním, která nám umožňuje předávat vám to nejaktuálnější vědění o sociálních problémech, s kterými se setkáváte. Napříč dvěma katedrami najdete zhruba 40 vyučujících a výzkumníků, kteří se podílí na výuce, ale zrovna tak máme kritickou masu, řekl bych, nějakých dalších 60 hostujících a externích přednášejících, zrovna tak jako doktorských studentů, kteří se významně podílí na výuce. Dohromady máme v tuto chvíli zhruba 660 studentů napříč bakalářskými, magisterskými a doktorskými programy. A tito studenti jsou nejen z České republiky, ale i ze zahraničí, což myslím, že je velice zajímavé a důležité, co se vzdělávání týče. I naše kurzy nejsou jen v českém jazyce, ale i v angličtině. A je poměrně běžné, že se v řadě kurzů naši studenti setkávají se studenty ze zahraničí, kteří sem přijíždějí v rámci různých meziinstitucionálních programů, mezinárodní výměny studentů. A to přispívá, jsem přesvědčen, poměrně silné zkušenosti, ať už co se týká vzdělávání, ale i co se týče nějaké osobní a sociální zkušenosti. Takže to je k tomu, kdo jsme, co učíme. A to je možná i jeden z důvodů, proč jste se rozhodli sledovat tento den otevřených dveří napříč vlastně těmi dvěma katedrami, které fungují v rámci Institutu sociologických studií. Nabízíme tři studijní programy. Jednak je to sociologie se specializacemi a v rámci tohoto studijního programu nabízíme výuku sociologie se specializací na studia současných společností, což je relativně nový program, o kterém budu hovořit ještě později. A zároveň druhou specializací je sociální antropologie. Toto jsou studijní programy, které jsou primárně zajišťovány katedrou sociologie a vedle toho máme programy sociologie a sociální politika, což je program, který je zajišťován napříč dvěma katedrami, to znamená katedrou sociologie, katedrou veřejné a sociální politiky. A vedle toho nabízíme i program, který vlastně překračuje hranice institutů v rámci Fakulty sociálních věd, a to je program s názvem Veřejná politika a politologie, program, na kterém spolupracujeme s Institutem politologických studií. Takže to je zhruba o tom, co učíme, což jistě řada z vás věděla ještě před tímto dnem otevřených dveří. Možná to, co jste věděli méně, je to, jak učíme. Jednak nabízíme kombinaci povinných a volitelných přednášek. Jinými slovy, každý student má určité procento kurzů, což je zhruba polovina kurzů, které musí absolvovat povinně. A vedle toho máme, myslím si, že poměrně širokou nabídku kurzů, ať už v angličtině nebo v českém jazyce, z nichž si můžete vybírat. A v rámci těchto kurzů si vlastně vybíráte jen ty, které odpovídají vašemu zájmu, vaší nějaké specializaci. A to jsou tedy přednášky, kde se jedná spíše o přednášení ke studentům, ale tuto část, která je spíše jakýmsi předáváním znalostí, doplňujeme semináři a cvičeními v malých skupinkách, které představují poměrně významnou část toho studia a umožňují vlastně studentům nejen poslouchat, ale zároveň se i aktivně zapojovat do diskuzí, aktivně si zkoušet práci například s některými programy na
statistickou analýzu dat a předmětem těchto seminářů a cvičení je například i diskuze povinné četby, kterou studenti v průběhu studia dostávají k nastudování. Takže jak už jsem naznačil vlastně i tou zmínkou o tom, jak učíme, tudíž že učíme přednášením a zároveň i řekněme diskuzemi v rámci seminářů a cvičení, tak jsem tak trochu naznačil, že nabízíme jak předměty, které jsou teoretické, tak předměty, které jsou praktické, které jsou aplikovanější. A tady je třeba zmínit, že to studium na Institutu sociologických studií není nějaké studium ve slonovitové věži, kde byste byli nějak odděleni od běžného života, ale jedná se o studium, v rámci kterého se snažíme hledat vazby se světem kolem nás, protože kolem a kolem, ať už studium sociologie, veřejné a sociální politiky, nebo i studium sociální antropologie, je studiem, které se odehrává nikoli v uvnitř přednáškových sálů a místností, ale zejména mimo ve společnosti. Jak učíme? Naznačoval jsem, že učíme v českém jazyce, ale zároveň máme některé kurzy, které jsou v angličtině, což je dáno jednak tím, že nám sem přijíždějí mezinárodní studenty, například v rámci Erasma, a zároveň je to i dáno tím, že se snažíme posílit internacionální profil našich studentů, což je samozřejmě i velká deviza na trhu práce po ukončení studií. K tomu mimo jiné přispívá i naše podpora výjezdů na partnerské univerzity, kterých máme desítky, a troufám si tvrdit, že ty partnerské univerzity nejsou jen v rámci Evropské unie, ale v podstatě napříč celým světem. A čím bych to asi chtěl uzavřít, a vlastně ten dnešní den otevřených dveří je toho i skvělým důkazem, tak je skutečnost, že v rámci institutů fungují dobré a já bych řekl i výborné vztahy mezi vyučujícími a studenty. Studenti jsou zapojováni do nějakých iniciativ, které se týkají jak výuky, tak i situace mimo ní, což znamená řada sociálních událostí, jak o tom konec konců ještě kolegové ze spolku Miroslavy budou dále hovořit. Takže to je z mé strany pro tuto chvíli za představení institutu z pozice zástupce ředitele pro vědu vše. Já jen doplním i pozdravy ze strany ředitele sociologických studií doktora Petra Soukupa, který zde v tuto chvíli nemůže být, ale zároveň se i on velice těší na další setkávání při nejbližší možné příležitosti. A protože jsem říkal, že některé kurzy jsou vyučovány i v angličtině, tak teď předám slovo kolegyni Klírové z Centra jazykové přípravy, která vám poví i něco o tom, jak výuka v angličtině probíhá. Hezké dopoledne. Já děkuji panu kolegovi numerátovi za uvedení. Ještě jednou jsem z Centra jazykové přípravy, které zajišťuje výuku cizích jazyků pro Fakultu sociálních věd. Jmenuji se Michála Klírová a v tomto krátkém vstupu bych vám ráda pověděla jednak o nabídce našich jazykových kurzů a jednak také o vstupních požadavcích znalosti cizího jazyka. Tak nejprve k té nabídce. Jak vidíte na obrázku, nabízíme standardní moderní cizí jazyky, angličtinu, němčinu, francouzštinu, ruštinu, španělštinu, italštinu a pro zahraniční studenty také češtinu jako cizí jazyk. Dále nabízíme předsemestrální kurz, který bývá týdenní, probíhá na naší fakultě zpravidla v polovině září. A jsou to přípravné kurzy němčiny a francouzštiny. A ty jsou určené pro studenty, kteří si potřebují trochu zkonsolidovat znalosti a připravit se na vstupní test z německého a
francouzského jazyka, které jsou podmínkou přijetí do těchto kurzů. V naší nabídce máme i pokročilé kurzy, konkrétně akademického psaní a akademické angličtiny, které vedou naši rodilí mluvčí. Pro ty, kteří se zajímají více o anglický jazyk a přáli by si zdokonalit svůj písemný projev, máme blog, jmenuje se Writing Point a na něm mohou jak studenti, tak akademičtí pracovníci najít různé doporučení a rady ohledně vhodného stylu, slovní zásoby, gramatiky a sjednat si také konzultace. A jako poslední bych z naší nabídky zmínila kurz sociologické kino, při kterém studenti shlédnou, diskutují a píší o vybraných filmech. A teď k tomu druhému bodu, což jsou požadavky na vstupní úroveň znalosti cizího jazyka. Studenti Institutu sociologických studií mají předepsán jednak předmět angličtina pro sociologii, což je odborný kurz, kurz odborné angličtiny, a ten se učí na úrovni B2 podle společného evropského referenčního rámce. A dále jim studijní program předepisuje splnit také jeden další cizí jazyk z té nabídky, o které jsem již mluvila. To znamená němčina, francouzština, španělština, ruština či italština. Co se francouzského a německého jazyka týče, tak zde nabízíme kurzy již od začátečnické úrovně, ale všechny ostatní jazyky předpokládají již určitou vstupní úroveň, že studenti ten jazyk na střední škole měli. Ráda bych se vrátila ještě k té vstupní úrovni B2, pro kurz odborné angličtiny. My zde vycházíme z toho, že většina studentů, kteří k nám přicházejí, tak už měla angličtinu minimálně 8 let, mnohdy i více, tak abychom jim nabídli něco nového. A také právě, jak o tom mluvil pan docent Numeráto, katedra sociologie velmi podporuje své studenty ve výjezdech do zahraničí. A tak bychom jim rádi poskytli i pomoc v tom, aby to studium pro ně bylo snazší. Konkrétně tedy už se nezaměřujeme na obecnou angličtinu, ale na angličtinu, které říkáme pro odborné a akademické účely. Zaměřujeme se na čtení a porozumění odborným textům, na poslech přednášek a rozhovorů na vybraná sociologická témata, akademické slovní zásobě, dále se snažíme pracovat na veřejném projevu, konkrétně na prezentačních dovednostech, a tam jsou dva takové hlavní projekty, formální prezentace, která je vhodná pro univerzitní seminář, případně konferenci, a dále také na rozvoji argumentačních dovedností, a zde jde o projekt debaty. Z toho, co jsem řekla, právě ta úroveň B2 je nutná nebo minimálně velmi žádoucí, aby studenti tento kurz snáze absolvovali. Tak tolik k nabídce jazykového centra a k požadavkům na vstupní úroveň do našich jazykových kurzů. A závěrem bych vám ráda poděkovala za pozornost, a než se úplně rozloučím, tak bych vám ráda popřála, abyste si vybrali studijní obor, který pro vás bude nejlepší, a aby pro vás platila ta slova z oné starodávné formule, kterou používá i Karlova univerzita, a studium pro vás bylo k dobru, štěstí a zdaru. Mějte se hezky. Já vás ještě jednou zdravím. V tuto chvíli z pozice trochu jiné role, z pozice garanta studijního programu sociologie se specializacemi.
sociologie se specializacemi na studia současných společností a sociální antropologie. Jak už jsem naznačoval, toto jsou dva programy, které nabízíme na katedře sociologie a jistě vás bude zajímat, co vás budeme, ale zároveň co se budete právě skrze ty již zmiňované semináře a skrze ta již zmiňovaná cvičení učit. O čem tedy specializace studia současných společností je? Zde já bych měl ještě dodat, že po mně vystoupí ještě můj kolega docent Jakub Grigar, který představí druhou specializaci tohoto programu, a to je sociální antropologie. Já se tedy teď budu zaměřovat hlavně na tu specializaci studia současných společností, což je specializace, která je relativně nová a musím říci, že mezi studenty a uchazeči o studium i velmi oblíbená. Je to specializace, která se zabývá aktuálními společenskými problémy, zároveň odráží současné trendy v sociálních vědách a v rámci této specializace usilujeme zejména o důraz na aplikaci vědění a na diskuzi různých problémů v průběhu seminářů. Tato specializace vychází ze studijního programu sociologie a dále ho rozšiřuje. Ten studijní program sociologie, který potom je téměř totožný napříč jednotlivými studijními programy, které na Institutu sociologických studií nabízíme, tak se skládá zejména z několika teoretických kurzů, které studenty obeznamují s klíčovými postavami v sociologickém myšlení, zrovna tak jako s klíčovými teoriemi a koncepty, které studentům pomáhají v tom, aby pochopili dění kolem nás. A kromě nějakého teoretického úvodu dostávají naši studenti i vhled do metod, mají několik kurzů, které jim dávají určitý přehled o tom, jak například uskutečnit kvantitativní dotazníkové šetření. Například pozorujete-li v televizi nějaké předpovědi volebního chování voličů, vězte, že za touto předpovědí stojí poměrně náročná dlouhodobá práce, kterou byste bez sociologického vzdělání nemohli nikdy uskutečnit. Práce, která stojí za sběrem a analýzou dat. Tady bych chtěl zdůraznit, že kromě tedy tohoto teoretického základu, který je potom vlastní nejen sociologii, specializaci se studií současných společností, sociologii v kombinaci se sociální politikou, ale je také vlastní sociologii v kombinaci se sociální antropologií, byť tam, a to bych měl zdůraznit, se neklade tak vysoká pozornost například na statistická dotazníková šetření, protože sociální antropologie je pochopitelně primárně o kvalitativním přístupu, jak vám konec konců vysvětlí můj kolega Jakub Grigar. V rámci toho této specializace studia současných společností klademe velký důraz na, nebo velký důraz, určitý důraz na výuku v angličtině. Máme některé kurzy, které jsou v angličtině, a to, co vás zároveň bude i zajímat, tak to, jaká je skladba jednotlivých kurzů a o čem tedy ta specializace studia současných společností je. Jednak vám pomůžeme v tom, abyste pochopili, co se vlastně ve společnosti děje, jak na to sociální vědy nahlíží, a proto se soustředíme například na témata, jakými jsou sociální nerovnosti, a to je téma, které pojímáme široce, to znamená, můžeme hovořit o socioekonomických nerovnostech, které jsou dané nerovnými příjmy, můžeme hovořit o nerovnostech, které jsou dány genderem, můžeme hovořit o nerovnostech, které jsou spojeny s rasovým a etnickým původem. Zaměřujeme se v našich kurzech na témata, jako je migrace, na témata, jako je ekonomika a finance, na téma, jako je spotřeba.
A to spotřeba i v smyslu udržitelné spotřeby a proto mimo jiné v rámci našich kurzů klademe důraz i na v sociálních vědách stále důležitější téma životního prostředí. Takže to jsou určité fenomény, které se ve společnosti dějí a které vám jistě pomůžeme lépe pochopit a interpretovat. A vedle toho vám nabídneme i určitou perspektivu na to, jak se na tyto fenomény dívat. A proto máme kurzy, které vám umožní pochopit otázku nebo odpověď na otázku, jak se vlastně to, co budete studovat, děje. Zaměříme se tedy v kurzu Média společnost na roli tradičních a nových médií. Zaměříme se na to, jak funguje politika optikou politické sociologie a jak jsou někdy politizována témata, která jsou zdánlivě nepolitická, jako je například aktuálně zdraví. A podíváme se zároveň i na to, že tyto fenomény, o kterých budeme v různých kurzech pojednávat, mají globální dimenzi. Netýkají se tedy často jen České republiky nebo jen evropského kontextu, ale týkají se skutečně světa jako takového. Což jste konec konců mohli pozorovat a můžeme stále pozorovat v případě zdravotní pandemie, ale můžeme to pozorovat i v případě klimatických změn, které mají nějaký dopad na společnost a zároveň jsou chováním jednotlivců ve společnosti ovlivňovány. A co o této naší specializaci říkají naši absolventi? Vy za chvilku uslyšíte i to, co o naší specializaci říkají naši současní studenti, ale tady bych chtěl zdůraznit, že tato specializace je svým způsobem šitá na míru studentům, protože i vznikla právě co by výstup dlouhých debat, které jsme měli se studenty, kteří vlastně upozorňovali na to, že tento program, tato studijní specializace vznikala za aktivní účasti studentů a je tedy přizpůsobená přesně jejich požadavkům a řeší téma dnešní doby. A tím vyplňuje dlouholetou mezeru mezi sociální teorií a aktuálním děním ve společnosti, což dává studentům, jak uvádí Jakub Janouš, náš relativně čerstvý absolvent, jedinečnou možnost plně se orientovat v současných otázkách, jako je migrace, média, politika, kapitalismus a neoliberální ideologie. Uzavřu to tím, abych vám řekl, k čemu vám studium bude, co z vás může být. Můžete samozřejmě navazovat na bakalářské studium, magisterským studiem, ať už v České republice nebo v zahraničí. Můžete se profesně vrhnout do různých sektorů. Můžete pracovat v sociologickém akademickém výzkumu, můžete pracovat v neziskovém sektoru, ve státní správě, v médiích, ale zrovna tak i v marketingovém výzkumu. A co možná řada studentů často ani nečeká, i se sociologickým vzděláním se můžete dostat k pracovním pozicím, ať už v IT nebo energetickém sektoru, což souvisí zejména se stále rostoucím důrazem na umělou inteligenci a my vám mimo jiné v rámci kurzu, jako je digitální sociologie, umožníme pochopit to, jaké může mít umělá inteligence dopad na chování jednotlivců. A zrovna tak v kurzech, které se věnují spotřebě a životnímu prostředí, vám pomůžeme vysvětlit, jak je vlastně možné usměrňovat a pochopit vůbec jednání občanů ve vztahu k energetickým zdrojům, což je otázka, která je v současném kontextu Green Dealu stále více aktuální. Já bych tímto asi to moje představení ukončil. Popřeju vám šťastnou volbu při výběru vašich oborů a zároveň i hodně zdaru v rámci přijímacího řízení a budu se těšit, věřím, s řadou z vás na setkávání v příštích letech. Děkuji za pozornost. Tak zdravím všechny diváky, kteří se na nás dívají na ať už na živém vysílání nebo na záznamu. Já bych vám rád teď představil ten obor sociologie se zaměřením na studia současných společností z pohledu studenta, který tento obor vlastně letos ho absolvuji a už ho vlastně končím. Takže abych se představil, jmenuji se Matyáš Cviták, jsem aktuálně studentem třetího ročníku sociologie právě se zaměřením na současné společnosti, na studium současných společností. A to tedy budu končit, což znamená, že jsem všechny ty
kurzy vlastně absolvoval, vlastně dva ty kurzy mi ještě zbývají v tomto semestru. Nicméně bych vám rád teď poskytnul nějaký pohled z mého pohledu na ty kurzy, co to pro mě jako pro studenta vlastně znamenalo, co jsem si z toho odnesl, jaký byl přínos a tak dále. Ještě jsem tady zmínil na tom slajdu svoji bakalářku, které se věnuji, která se zaměřuje na vývoj sociodemografických charakteristik voličů hnutí ANO a to, jak se proměňovaly vlastně mezi lety 2013 a 2017 na základě různých proměnných sociodemografických, jako je například věk, vzdělání, pohlaví, místo bydliště a pravolevá orientace a tak dále, což na první pohled může vypadat, že třeba souvisí spíše s politologií, ale naopak to je velice sociologické téma a také vychází právě z jednoho toho povinného kurzu, který jsem tady absolvoval. Tak teďkon ten můžete vidět seznam těch kurzů, které vás, pokud u nás budete tuto specializaci studovat, čekají. Ten seznam si můžete samozřejmě najít na internetu, můžete si najít i ty informace o těch kurzech, takže já bych je tady nerad vlastně opakoval. Nicméně bych jenom rád třeba dodal to, co mě konkrétně na některých těch kurzech zaujalo, co jsem si z nich třeba odnesl. Konkrétně třeba kurz sociální stratifikace a nerovnosti mi nabídnul nebo mi poskytnul pohled na to, jakým způsobem jsou v aktuální společnosti udržovány a vytvářeny sociální nerovnosti, co je jejich příčinou jejich vzniku. A ačkoliv a vlastně jsem díky tomu vystoupil z takové trochu sociální bubliny, kdy jsem si říkal, tak každý si vlastně zodpovídá sám za to, jak moc bude úspěšný, co si mu v životě podaří a tak dále, ale právě díky třeba závěrečné práci, co jsem psal do tohoto kurzu, která se týkala oblasti školství, oblasti vzdělávání ve vyloučených lokalitách v České republice, tak jsem si vlastně uvědomil, že vlastně vzdělávací systém je velkým problémem v České republice a že místo by odstraňoval některé ty sociální nerovnosti, tak naopak třeba přispívá k jejich vzniku a můžeme hovořit o tom, že vlastně nějak vlastně vytváří ty stratifikace. Já jsem se třeba konkrétně zabýval některými vyloučenými lokalitami, kde žije velké množství Romů, kterým právě ten vzdělávací systém tu cestu k vyššímu vzdělání uzavírá už třeba na základní škole. Pak třeba kurz Společnost spotřeby, tam ten vlastně nabízel velmi komplexní pohled na to, jakým způsobem člověk spotřebovává, jakým způsobem, co za tím vlastně stojí a i třeba to, že si jde člověk koupit jenom ráno prostě rohlíky do Albertu, tak i to je vlastně určitá forma spotřeby, což by mě nikdy nenapadlo. A vlastně to, že jsem si je šel koupit tam a nešel jsem si je koupit třeba do nějaké lokální pekárny, už to vlastně je podmíněno nějakým sociálním habitem, řekněme, nebo tím, kam jsem se narodil, tím vlastně, jak ta společnost na mě působila a jak jsem se vlastně, i vlastně podmínkami, ve kterých jsem vyrůstal a od té doby, co jsem vlastně absolvoval ten kurz, tak bych řekl, že nad tím přemýšlím mnohem třeba komplexněji, kdy si uvědomuji, že v jiné kultuře, v jiném časovém období by třeba moje spotřeba měla úplně jiný charakter. Pak třeba ten kurz Digital Sociology, tak zase tam jsem psal esej o tom, jak nové, vlastně o problematice sdílené ekonomiky a vlastně platform ekonomii, neboli ekonomiky platform a opět zase rostoucí platformy typu Airbnb, Uber, Bolt a další, které třeba nejsou v České republice dostupné, tak jakým způsobem vlastně mají vliv na trh práce, jak ho vlastně mění a že i takovéto platformy vytváří určité nerovnosti na trhu práce. Tady se vlastně dostávám k tomu, že ač ty kurzy třeba na první pohled mi nepřipadaly, že spolu úplně takhle podle názvu souvisí, tak naopak spolu souvisely víc, než se může zdát. I vlastně třeba v tom kurzu Digital Sociology, jak jsem zmínil, tak tam třeba jsem se také potýkal, nebo to téma, které jsem zpracovával, se týkalo sociálních nerovností, což je zase obsahem jiného kurzu. Sociální nerovnosti třeba souvisí s kurzem gender a společnost, který se více zabývá třeba konkrétně tím genderem a který je vlastně osou nějaké stratifikace, nějakým nástrojem, jak tu společnost vlastně rozděluje a vytváří prostředí, které vlastně je nerovné pro muže a pro ženy.
předmět třeba, který vidíte úplně dole, Economic Sociology and European Capitalism, tak tam zase opět jsem nahlížel na ten problém toho digitálního trhu práce a té ekonomiky platform zase z jiného pohledu, více ekonomického. Na závěr bych vám teda rád řekl, co mi studium této specializace dalo. Za prvé jsem si tady do prezentace připravil aplikování teoretických poznatků v praxi. Vlastně já jsem se v těch teoretických předmětech, které absolvují studenti, ať už sociální politiky nebo sociální antropologie nebo právě specializace na současné společnosti, tak v rámci těchto kurzů jsem se naučil nějaký teoretický základ, který právě jsem potom mohl aplikovat na tu společnost. Vlastně třeba například v dějinách sociologie jsme se učili o Maxi Weberovi, Karlu Marxovi, Emilu Durkheimovi, kteří a třeba některé teorie právě té sociální stratifikace a nerovnosti vychází z jejich teorie a z jejich poznatků. Už jsem tady zmínil sociální habitus a právě třeba distinktivní spotřeba pohledem Pierre Bourdieuho hodně vlastně zohledňuje to, kam se narodíte a jak se vlastně podle toho odvíjí vaše styl, kterým spotřebováváte. Maxe Webera, kterého jsem tady zmínil, tak například do kurzu úvodu do politické sociologie jsem vlastně propojil tři typy autority se sociálními hnutími. Dále tady mám tedy body komplexně pohled na společnost, orientace v současné společnosti a kritické myšlení. Tyto tři body spolu velice souvisí, jelikož třeba když jsem ještě než jsem začal tento obor studovat, tak jsem se neuměl orientovat v závalu informací, které se ke mně dostávaly ze všech stran a právě díky tady tomu studiu jsem nepodléhal tak moc vlastní intuici, vlastní zkušenosti, ale naučil jsem se vlastně třeba zohledňovat ty sociální jevy napříč různými kulturami, různými dobami a různými formami uspořádání společnosti a nenahlížel jsem na to jenom tak, jak jsem to viděl třeba v okolí sebe v sociální bublině. Pak tady jsem zmínil, že jsem pracoval na projektu KIS Kompas, že jsem se podílel na přípravě právě volebního kompasu pro volby do poslanecké sněmovny v roce 2021, vlastně ve volbách, které teď byly, tak na tomto projektu a to je, jsem tady zmínil z toho důvodu, že i když pokud se rozhodnete studovat u nás, tak budete mít možnost se zapojit do různých takovýchto projektů a vlastně i získat nějakou praxi a mnoho dalšího mi toto studium samozřejmě nabídlo, jako byl nějaký studentský život. Budete mít možnost třeba vyjet na Erasmus, studovat cizí jazyky, jak už tady bylo před mnou zmíněno, a mnoho dalších i neformálních věcí, které třeba se týkají tolik studia. Takže děkuju za pozornost a pokud se k nám budete hlásit, tak vám přeju hodně štěstí u přijímacích zkoušek a ať se vám studium u nás na fakultě líbí. Děkuju. Přemýšlel jsem, co by mohl být pro mě dobrý obor. Chtěl jsem dělat něco s lidma, chtěl jsem dělat něco z analytického, něco s čísly. A ta sociologie tak vlastně hezky snoubí oba tyhle dvě polarity v jednom poli. Já bych řekl, že sociologie je jedna z profesí, kde těch cest je strašně mnoho. Od lidí, kteří dělají lidský zdroje, přes lidi, kteří dělají výzkum, lidi, kteří dělají big data, až po lidi, kteří dělají inovace. Já jsem se vydal hned několika cestami. Dělal jsem v oblasti lidských zdrojů, dělal jsem nástroj, který slouží na řízení týmu nebo na zvyšování efektivity týmu nebo zlepšování spolupráce. Říká se tomu sociomapa a je to graf, který slouží tým lídrům nebo lidem, kteří řídí týmy na to, aby pochopili, jak ten tým funguje, kde jsou velké bariéry, ta mapa se hezky zvlnila, bylo tam nějaké údolí, tak tam vidíte, že je nějaký problém v komunikaci. Takže jeden z těch směrů, které jsem dělal, bylo sociomapování nebo práce s týmami. Dělal jsem i tak jako v životě, vždy jako přeskakuju, jako když dělám dlouho s lidmi, tak mě to pak láká k číslům a pak mě to zase láká zpátky. Pak jsem dělal big data, byly velká data, pracoval jsem v konzultační společnosti. V Čechách se programovaly věci, které v Londýně se prodávaly a já jsem byl člověk, který letal mezi Prahou a Londýnem a dělali jsme algoritmy, které předpovídaly budoucnost. Jeden z těch algoritmů předpovídal pro univerzitu, který student odejde a nedostuduje. To je celkem vlastně zajímavý, protože ty big data, když se to takhle jako veme a všechna ta data, které lidi za sebou nechávají, tak z toho se poměrně přesně, asi 70% přesnost se dá vytáhnout,
který lidi už mají vlastně nakročení do někam jinam. Škola mi dala do života hezké nástroje pro budoucí kariéru, jednak vědecké přemýšlení, rozlišování faktů od lží nebo od fake news nebo od polopravd. A dále škola, co mi dala strašně důležitýho, je pokročilé nástroje na práci s daty a práci s lidmi. Náš nejtěžší předmět byly pokročilé analýzy, to bylo natolik těžké, že tam několik studentů plakalo, když zjistilo, jak je to těžké. Ale vlastně tyhle nejtěžší předměty jsou ty věci, které mi zůstaly doteď. Já vlastně doteď ještě z toho čerpám, protože jsem se naučil nějakou věc, která nebyla úplně triviální. Odseděl jsem si po nocích, jsem to studoval, ale vlastně bylo to hodně dobrý základ. Je to nějaká má konkurenční výhoda vlastně dodnes, něco, co používám a co ne mnoho lidí má. Tak dobrý den, já bych vám rád představil specializaci sociální antropologie. Moje jméno je Jakub Grigar a kromě toho, že tady vedu katedru sociologie, tak jsem taky zodpovědný za právě tuto specializaci sociální antropologie. Sociální antropologie je vědní disciplína, která ve stručnosti je zjednodušeně řečeno, si klade za cíl studium sociálních systémů a kultury těch, na které pohlížíme jako na druhé s velkým D, nebo na jiné, na odlišné. Jinak řečeno, sociální antropologii můžeme rozumět také jako disciplíně, která se zaměřuje na studium kulturní rozmanitosti. Na studium života člověka v jeho kulturních a sociálních kontextech. Moderní sociální antropologie vzniká vlastně před rokem, to bylo 100 let, co vychází první takový základní díl moderní sociální antropologie od dvou britských antropologů, Bronislava Malinovského, to je tedy polský, nebo britský antropolog polského původu, a od Radcliffa Browna. A tyto dvě práce, které se zaměřily na studium izolovaných společností, ostrovních společností, tak jakoby předjímali to, jak sociální antropologii bude dlouho rozuměno, jako studium odlišností příbuzenských systémů, politických organizací, ekonomických systémů nebo náboženských představ těch, kteří jsou radikálně odlišní od nás samotných, kteří jsme členové moderní západní společnosti nebo členové těch společností globálního severu. Jenomže velmi brzy antropologové, kteří právě se vydávali v té první polovině 20. století do těch, na ty odlehlé ostrovy zkoumat populace, které byly minimálně dotčené kontaktem se Západem, tak velmi brzy antropologové a antropologičky zjistili, že to, co studujeme u těch druhých, u těch jiných, u těch, na které pohlížíme jako na exotické, tak obdobné jevy, obdobné situace nacházíme vlastně i v našich vlastních společnostech. A dneska i díky jejich přispěním můžeme rozumět sociální antropologii jako disciplíně, která studuje kulturní nebo sociální rozmanitost, diverzitu, kdy etnografické materiály, které získáváme u studia těch druhých, těch odlišných, jiných, tak nám pomáhají porozumět tomu, jak my sami žijeme. A že vlastně ten svět, ve kterém se pohybujeme, možná není až tak úplně odlišný od svět představ těch, na které ještě před pár desítkami let jsme nahlíželi jako na primitivní nebo představitele primitivních společností v uvozovkách. Že možná západní kapitalismus nebo současná neoliberální podoba západního kapitalismu není až tak úplně odlišná od toho, jakými kosmologickými představami se řídili lidé a společenství, kteří žijí v izolovaných oblastech nebo dlouhodobu izolovaných oblastech naší země koule. Kdy i na současný západní kapitalismus můžeme pohlížet jako na nějaký kulturní systém, jehož výjimečnost není dána tím, že by unikal symbolickému determinismu těch náboženských představ,
ale že je specifický třeba právě tím, že ten ekonomický symbolismus je strukturálně determinující. V kurzech, které vám budeme nabízet a s jejich přehledem se můžete snadno seznámit na webových stránkách naší katedry, tak budeme procházet celou řadu různých průřezových témat, z nich mnoha z nich vidíte právě na tom slajdu, který provází tuto mou prezentaci. To, co bych chtěl podtrhnout, o co se snažíme, aby odlišovalo naši katedru a studium sociální antropologie u nás třeba od jiných pracovišť, tak je co největší vtahování studentů už na bakalářském studiu do praktické výuky, do vlastních výzkumů, ať už členů katedry nebo našich externistů. A tak v kurzech, jako jsou praktika kvalitativního výzkumu, antropologický seminář nebo výzkumný seminář, se snažíme, pokud nám to situace dovolí, tak zvát studenty na různý terénní exkurze, kde jsme v průběhu minulých let studovali například téma politické ekonomie chudoby nebo proměny současného venkova nebo v pandemických podmínkách to, jak v české společnosti rozumíme a zacházíme s pandemií. To, co k čemu vám studium sociální antropologie bude pro váš profesní, že další profesní život záleží především na vás. Ten profil absolventa našeho oboru nebo naší specializace je obdobný s tím profilem, který najdete na jiných pracovištích nebo v jiných sociálně vědních disciplínách, popřípadě humanitních disciplínách. My jsme si to vědomi a snažíme se uspůsobit studium tak, abyste po jeho skončení mohli dělat vlastně to, co chcete. To, co vás bude dál v budoucnu bavit, i když nebudete chtít se věnovat sociální antropologii. To, co vás chceme naučit, co s vámi chceme procvičovat, to je ta celá řada těch jemných, drobných soft skills, těch dovedností, které jsou založeny na v největší míře na vyhledávání informací, jejich třídění, interpretaci, zpracovávání, porozumění a prezentaci. Chceme vás naučit, abych to řekl co nejjednodušeji, číst, psát a prezentovat. Toto to děláme stejně tak jako kolegové na ostatních jiných oborech. Ale pokud se rozhodnete pro studium u nás, tak vám slibujeme, že vás to budeme učit na materiálech a tématech, který v tom ideálním případě se hledáte jako zajímavý a přitažlivý pro vás natolik, že v tom studiu vydržíte celé 3 roky. Takže těším se na viděnou a v případě jakýchkoliv dotazů, prosím, pište své dotazy, ať už na facebookovou stránku, nebo se na nás můžete obrátit prostřednictvím e-mailu. Děkuji. Tak dobré dopoledne. Já teda děkuji docentu Grigarovi za představení našeho oboru. Já se teď pokusím vám sociální antropologii trochu neformálněji přiblížit perspektivou studenta. Abych se představila, tak já jsem Simona a studuji aktuálně prvním rokem navazující magisterské studium sociální antropologie a kvalitativní výzkum. A na bakaláři jsem studovala sociologii a sociální antropologii. Dále jako na institutu momentálně i vedu seminář na bakalářském studiu a jsem členem studentského spolku Miroslava. Což nemohu nezmínit, studentský spolek Miroslava dost posouvá na jiný level studium na institutu a právě jako organizací různých seznamovacích, socializačních a i edukativních akcí, což
teda jako činí to studium mnohem příjemnějším a ten společenský život je teda doopravdy tady bohatý. Pokud se teda právě rozhodujete mezi těmi specializacemi na Institutu sociálních studií, sociologických studií, tak máte na výběr mezi třemi, mezi studiem současných společností, sociální politikou a sociální antropologií. A tyhle ty tři specializace mají společný základ a to sociologii. A vy už na seznamováku, což je teda jedna z těch skvělých akcí, které vás tady čekají, tak vy se tam seznámíte s lidmi napříč těmi specializacemi i ročníky a právě se budete s těmito lidmi potom potkávat na všech těch společných předmětech, které právě tady ty tři specializace spojují. Takže vlastně získáte docela solidní základ i z těch jiných specializací a navíc si můžete ještě v rámci povinně volitelných předmětů vybírat předměty z těch, i z těch jiných specializací. Takže vlastně to studium může být poměrně komplexní. A co tedy čekat od studia sociální antropologie? Já když jsem sem nastupovala, tak jsem vlastně moc nevěděla, co od toho čekat a vlastně jsem chtěla studovat sociologii a právě antropologie mi nic moc neříkala, ale vlastně jsem teďkon moc ráda, že jsem si tenhle obor i tuhle školu vybrala a to studium mě opravdu nadchlo, můžu upřímně říct a nadšení se mě pořád drží naštěstí. Proč bych vám teda doporučila právě vybrat si tuhle specializaci sociální antropologie. To, co se naučíte v rámci toho studia sociologie, tak vy to budete mít antropologií obohacené o to vnímání té kulturní diverzity, jak vlastně i říkal docent Grigar. Antropologie vlastně spočívá v poznávání těch lokálních specifik a tradic a ať už jako třeba tady někde v Evropě, v případě nějakých národnostních třeba rozdílů nebo v případě nějakých subkultur, anebo i někde na druhém konci světa. A za sebe musím říct, že studium antropologie mě dost posunulo v tom každodenním vnímání světa a vlastně i vás to rozvine v nějakém tom, že to tak řeknu, antietnocentrické myšlení. Takže za mě je to určitě velmi přínosný obor a zjistíte, že je to obor bohatý na... nevyčerpatelný na témata a zajímavé a přínosné informace. Vy budete se učit o provedených výzkumech a jak mají vypadat a v rámci už bakalářského studia budete mít příležitost se podívat do terénu, ať už právě v rámci nějakých dílčích projektů nebo i třeba právě při tvorbě už bakalářské práce, nebo se i budete moct účastnit nějakých výzkumů vyučujících, opět tedy buď to v rámci nějakých předmětů, anebo i nad rámec studia. Takže už takhle na začátku se budete moct podívat na zajímavá témata, zajímavá místa, dostanete se k zajímavým lidem. Já takhle třeba z bakalářského studia vzpomínám na... buddhistické meditační centrum, muslimskou mešitu i veganský sportovní kemp. Takže to je právě to, co se mi na antropologii hrozně líbí, že ta témata můžou být opravdu rozmanitá, ty výzkumy můžou být originální na způsob provedení na ta témata, takže si každý v tom může najít to, co ho baví, to, co ho zaujme a dělat ho způsobem, který mu vyhovuje. Zakončila bych to tedy tím, že antropologické studium
je doopravdy zajímavé a vlastně užitečné, zvláště vzhledem k současnému globálně se propojujícímu se světu a se znalostmi a schopnostmi, které na téhle škole získáte, budete mít i poměrně pestrou škálu výběru zaměstnání. Takže to je ode mě všechno, já vám děkuji za pozornost a doufám, že se třeba tady za rok potkáme ve škole. Institut sociologických studií při Fakultě sociálních věd nebyl moje první volba. Já jsem se původně hlásil na žurnalistiku a na mediálky, všechno na FSV. A sociologii jsem měl jako takovou zálohu pro případ, že by to nevyšlo. A ono to nevyšlo, protože jsem nikdy nebyl moc plný student. Takže sociologie a sociální politika byl doslova jediný obor, na který mě vzali. Zpětně je pravda, že jsem strašně rád, že jsem se nedostal ani na žurnu, ani na mediálky, ale že jsem skončil právě na sociologii. Protože dokud jsem tam neskončil, tak jsem přesně pořádně nevěděl, o co přesně půjde. Věděl jsem, že to byla nějaká statistika, něco asi o dávkách, nebo já nevím, moc jsem to neřešil, protože mi bylo 18 a byl jsem čerstvě z gympu, že jo? Hlavně mít nějakou vejšku aspoň. Ale strašně rychle jsem zjistil, že to je jako fakt ten obor, kde jsem měl skončit. To bylo, kdybych si mohl vybrat, nemohl jsem si vybrat lepší školu než tuhle. Vždycky, když se mě na to někdo ptá, tak říkám, že moje vejška mě naučila exovat pivo, dávat ve fotbalku góly z obrany a rozumět lidskému pokrytectví. Na sociologii, kromě všech těch statistických oborů, které šly vždycky trochu mimo mě a sociální politiky, která šla kompletně mimo mě, tak mě vždycky nejvíc bavily ty obory, které byly nějakým způsobem přidružené, buď to antropologii nebo psychologii. To znamenalo, že se v nich řešilo, proč se lidi chovají tak, jak se chovají. A hodně častokrát jsem se potkal s tím, že sociologie je braná jako takovej chudší bratříček psychologie, jakože je to jako psychologie, ale jednoduchá, nebo psychologie, ale ne pro ty chytrý lidi. A samozřejmě, jak mě to člověk vystuduje, tak mu dojde, že to vůbec není pravda. Sociologie je zkrátka založená na tom, jak se lidi chovají, protože jsou ve skupině, ve společnosti, v civilizaci, jaký tlaky na nás působí, proč se občas chováme jako absolutní zvířata, proč se občas chováme jako absolutní pitomci. A to mě strašně fascinuje. Ve chvíli, kdy jsem nastupoval na výšku, tak už jsem měl rozpracovanou část rukopisu, ze kterého se následně stala moje první debutová knížka. A ve chvíli, kdy jsem prošel nějakým tím prvním ročníkem na sociologii, tak jsem se vlastně vrátil zpátky a celý jsem to od základu překopal, nacpal do toho všechny ty základní poznatky, které jsem se naučil v tom prvním roce. A stal se z toho mnohem sociálně laděný román než na začátku. Pořád je to stívko teda, ale všechny vlastně myšlenky o sociální nerovnosti, o svobody, o svobodě jednotlivce, všechny tyhle ty věci, tam jsou právě kvůli tomu, že jsme je tou dobou brali na přednáškách. V tu chvíli mám na kontě tři vydané knížky, dvě z nich jsou první dvě části trilogie pro Ekronos, což je post-apo dystopický stívko s takovou infuzí různých sociálních otázek. Trojku teď dopisuju a v mezičase mi vyšla ještě knížka Meta, což je mnohem přízemnější, řekněme, psychologický thriller, lomeno sociální román, lomeno generační zpověď. A já moc nemám rád žánry, prostě nemám rád škatulky, takže já si píšu, co chci. Každopádně všechny ty knížky mají společný to, že jsou ohromně inspirovaný sociálníma tématama. Na tom posledním románu Meta je to vidět zaručeně nejvíc. Je to knížka doslova o holce, která studuje FSV. Ne proto, že bych strašně moc potřeboval dělat nějakou omáž teda v svojí škole, ale spíš jsem přesně chtěl hrdinku, která mi bude hodně blízká svým způsobem uvažování. A nedá se ignorovat to, že vysoké školy a obzvláště humanitně zaměřené školy v lidech kultivují určitý způsob myšlení, kdy si začínáte mnohem víc všímat světových globálních problémů, různých společenských otázek, začínáte to mnohem víc řešit, dostává vás to často do lehkých existenčních úzkostí, to taky není nic neobvyklého. Takže ta poslední knížka je tady toho rozhodně plná. V určitých ohledech je FSV rozhodně škola jako každá jiná, to znamená, máte lepší a horší učitele, máte předměty, které vás pravděpodobně budou bavit mnohem víc než jiný. A to strašně moc záleží na tom, co jste zrovna za člověka.
Já například jsem matematicky totálně levej, takže veškerou statistiku jsem totálně protrpěl. Doteďka nechápu, co jsou to logaritmy. Nevím, jak jsem tu zkoušku udělal tehdy, absolutně nepobírám. Aspoň pro mě ohromně převažovaly předměty, které mi něco dali. Učení profesorama, který věděl, jak ty myšlenky předat. Doteďka vzpomínám na strašně moc svých lekturů jako na lidi, který si držím ve vzpomínkách strašně krásně, protože mi opravdu něco naučili, ukázali mi, jak se na svět koukat trochu jinak, věřím, že líp. Za což jsem jim hrozně vděčný, protože takových lidí člověk nepotká úplně v životě moc. Dobrý den, jmenuji se Karolína Dobijášová a z pozice garantky vás seznámím s oborem sociologie a sociální politika. Výhodou tohoto programu je to, že studujete v podstatě dva obory v jednom. To znamená, na jedné straně se získáte určitý teoreticko-metodologický základ v oboru sociologie a na druhé straně se budete věnovat studiu sociální politiky, a to v českém i v evropském kontextu. Tento program je proto v podstatě organizačně zajištěný dvěma katedrami, ten sociologický obor katedrou sociologie a ta sociální politika katedrou veřejné a sociální politiky. Co se týče náplně tohoto oboru, tak o sociologii jste již jistě slyšeli hodně od mých předřečníků, proto se zaměřím na ten obor sociální politiky. Sociální politika je obor, který se věnuje na jedné straně studiu různých sociálních problémů, poznávání různých sociálních problémů, jako je nezaměstnanost, chudoba, nedostupnost bydlení. Na druhé straně se ale věnuje i tomu, jak je možné tyto sociální problémy řešit. To znamená, v této souvislosti seznamujeme naše studenty s různými nástroji, které je možné používat pro řešení problémů, s nimiž se lidé setkávají v situacích, jako je stáří, chudoba, nezaměstnanost nebo nemoc. V rámci tohoto oboru proto budete studovat i kurzy, které jsou zaměřeny na veřejné finance, veřejnou správu, ale i veřejnou politiku, jak funguje veřejná politika, jací aktéři se jí účastní. Můžete se specializovat v rámci tohoto programu na různé sektorové politiky, na politiku třeba zaměstnanosti, vzdělávací politiku, rodinnou politiku a politiku zdravotní. Co se týče toho, co můžete dělat po ukončení sociologie a sociální politiky tohoto programu, samozřejmě můžete pokračovat v dalším navazujícím magisterském studiu na katedře sociologie nebo na katedře veřejné a sociální politiky. Můžete samozřejmě pokračovat i na některém jiném magisterském oboru v rámci Fakulty sociálních věd, případně v rámci Univerzity Karlovy. A tento program v podstatě připraví velmi dobře studenty i pro studium v zahraničí, pro studium magisterských programů v zahraničí, kdy třeba někteří naši studenti studují obory jako social policy and public health v Nizozemí a podobné obory. A můžete samozřejmě pokračovat i v rámci doktorského studia, pak po magisterském studiu. Co se týče uplatnění, tak naši absolventi se uplatňují na různých pozicích v rámci státní správy a samosprávy. V zásadě máme naše absolventy na všech ministerstvech, ale můžete nalézt uplatnění i v rámci managementu neziskových organizací. Můžete se uplatnit i v rámci zdravotnictví nebo sociální péče. Naši absolventi pracují na manažerských pozicích, třeba v rámci zdravotních pojišťoven, zdravotnických zařízení, ale i třeba v rámci sociálních služeb a samozřejmě můžete pracovat i v soukromém sektoru, zejména na pozicích různých analytiků a projektových manažerů. Co se týče zpětné vazby od našich absolventů, tak ti na našem oboru oceňují nejenom ten teoreticko-metodologický základ, který získali, ale oceňují i to, že v průběhu studia získali různé praktické dovednosti, to znamená, jak třeba vypracovat projekt, jak pracovat v týmu.
A ještě na závěr bych chtěla říct, že po absolvování toho programu Sociologie sociální politika máte takové dvě možnosti, buď to teda studovat dále nějaký magisterský obor, přičemž můžete studovat paralelně i dva magisterské obory, jako třeba ta jedna absolventka, jejíž citaci zde máte, můžete studovat třeba zároveň veřejnou a sociální politiku s žurnalistikou, anebo můžete už po absolvování toho bakalářského programu nastoupit na nějakou střední manažerskou pozici do soukromé firmy nebo do státního sektoru a paralelně s tím studovat veřejnou a sociální politiku, což zase zvýší třeba vaše uplatnění na trhu práce. Tak to je za mě asi všechno. Děkuji vám za pozornost a tady vidíte členy naší katedry veřejné a sociální politiky. Přejeme vám hodně úspěchů u přijímacího řízení a doufáme, že s některými z vás se za rok uvidíme. Takže já vás zdravím. Nejdříve bych chtěl poděkovat paní doktorce Dobiášové, že představila náš studijní program Sociologie a sociální politika. Já jsem tedy Janek, studuju Sociologie a sociální politiku už třetím rokem na bakalářském oboru. Kdo vlastně jsem já za sebe, tak například u nás ve škole, tak působím jakožto takzvaný garant sociopedních seminářů, což nebojte se, to není žádný předmět, který byste potřebovali splnit, abyste měli kredity, je to spíše právě zaštítěno naším studentským spolkem Miroslavou, a kde se každý měsíc scházíme v různých restauračních zařízeních a pohlížíme na sociologii trošičku více studentským pohledem. Takže to je třeba jedna z akcí, na které se můžete u nás těšit, a těch je tady potom plno a musím říct, že právě ten sociální život, který se odehrává u nás na katedře, tak je neuvěřitelný a určitě vás u toho studia udrží, i když si budete zrovna myslet, že vás ta škola vůbec nebaví. Jelikož jsem ve třetím ročníku, tak momentálně píšu bakalářku a moje bakalářka je zaměřená na návykové látky a televizní show. Ve své bakalářce vlastně sleduji dvě skupiny na Facebooku, zaměřené na seriály Jak jsem poznal vaši matku a BoJack Horseman, a pomocí vlastně metod, které jsem se naučil u nás na oboru, se snažím zjistit, jak vlastně vnímají alkoholismus, návykové látky celkově, jestli seriály ovlivňují v jejich konzumaci a tak dále. Tímto bych chtěl vlastně demonstrovat, že na sociologii doopravdy můžete studovat úplně a sledovat doopravdy všechno a nemusíte se toho bát, že byste vlastně zůstávali jenom v nějakém omezení, ale můžete si doopravdy vybrat vše. Tak, jak jsem se k sociologii dostal? Tak já se musím přiznat, byla to moje druhá volba. Já jsem sociologii vůbec studovat nechtěl a netušil jsem, na co se přihlašuji. Jednoho dne jsem si rozklikl naše stránky, objevil jsem tam tento obor a přihlásil jsem se. Nakonec musím říct, že to absolutně vůbec nelituji, jelikož jsem se tady doopravdy našel. Původně jsem si myslel, že tady budu jenom rok, potom přejdu někam jinam, ale není to tak a jsem rozhodnutý tady zůstat i na magisterský obor a poté třeba i pokračovat na doktorské studium. Ale to je samozřejmě ještě ve hvězdách. Proč toho vůbec nelituji? No, protože sociologie vám dokáže dát neuvěřitelný nadhled a rozhled do světa, jaký byste jinak získat nemohli. Ale teďkonc už k tomu, jaký je náš obor. Hrozně často se setkávám s tím, že když se představím a někomu řeknu, já se jmenuji Janek, studuji sociologie, sociální politiku, tak mi lidé řeknou, takže ty jsi sociální pracovník, ty se snažíš nějakým způsobem pomáhat tamhle v domově důchodců nebo tak. Tak já jenom chci uvést na pravou míru, že to sociologie doopravdy není. Jak už tady paní doktorka zmiňovala, tak se zajímáme o sociální problémy, jako je například nezaměstnanost, bezdomovectví. Já v rámci kurzu veřejný sektor jsem společně se svojí skupinou prováděl vlastně výzkum a navrhoval, jak řešit bezdomovectví na Praze 7 konkrétně. Provedli jsme například rozhovory s jednotlivými aktéry, kteří se o tuto problematiku v daném místě zajímají, takže získáte takto i praktické zkušenosti. Poté studujeme, nebo zajímáme se o politiky, jak už opět bylo zmiňováno, zdravotní, rodinná, vzdělávací, sociální. Já osobně nejvíce musím říci,
že mě asi bavila vzdělávací politika, konkrétně vysokoškolská vzdělávací politika, kde je přístup ke kurzu brán lehce alternativně, bych řekl, ale tím správným způsobem, kdy jsme se vlastně například snažili i vymyslet na zelené louce celou univerzitu a vlastně zpropagovat ten náš program, proč se to doopravdy hodí a jak to má fungovat. Potom samozřejmě sociologie, sportu, lásky, životního prostředí, je toho doopravdy spousty a myslím, že každý si najde to, co ho tady bude doopravdy bavit. Zkouškové. No tak tu předpokládám, že asi vás zajímá nejvíce, jelikož třeba to byla jeden z mých největších strachů, když jsem přecházel ze střední školy na právě univerzitu. Zní to hůř, než to vypadá, abych tak pravdu řekl. Nemůžu posoudit, jak je to na ostatních univerzitách, jelikož momentálně studuji pouze zde u nás na fakultě, ale myslím si, že u nás se to pedagogové snaží, nebo respektive akademický personál se snaží co nejvíce ujednodušit tím, jak probíhá celý školní rok v rámci školního roku nebo semestru, chcete-li, tak máme různé mini výzkumy, máme povinnou četbu, na kterou musíme zpracovávat úkoly, což na jednu stranu může znít děsivě a že budete mít hodně domácí práce, ale právě během zkouškového to doopravdy oceníte, jelikož si najednou vzpomenete, že danou věc už jste dávno dělali během nějakého úkolu a naopak vám to naskočí. Takže mám ještě tady poznámku seminární práce a minivýzkumy. A ty bych chtěl hlavně vyzdvihnout, protože právě tyto minivýzkumy a seminární práce vám dávají praktický pohled na celou problematiku. A proto, když například máte úkol jít skutečně do parku a zkoumat tam vlastně lidi, které vidíte a bavit se s nimi, komunikovat, nebo dostanete za úkol provést výzkum pomocí online dotazníku, což jsme právě dělali například v rámci té vzdělávací vysokoškolské politiky a někteří studenti dokonce byli tak úspěšní, že poté jejich práce byly i zveřejněny a tak dále. Takže nejenom, že získáte teorii, ale získáte i praxi, což je neuvěřitelná výhoda a je to navíc zábava, člověk se u toho nikdy nenudí. Co mi naše škola dala, co mi dala sociologie, sociální politika, tak dala mi práci například na MŠMT. Už tam tedy nepůsobím, ale působil jsem tam nějakou dobu v loňském roce, kdy jsem pomáhal s implementací strategie 2020+, jestli se tak jmenuje, pokud jsem se spletl, tak se omlouvám. Ale vlastně jsem se tam dostal díky právě jednomu z vyučujících, který jednoho dne přišel do hodiny a oznámil, že právě na MŠMT schání výpomoc a jestli někdo z nás nechce. Takže vlastně i takovéto příležitosti se vám mohou naskytnout, když budete u nás studovat. Praktické zkušenosti, to jsem tady zmiňoval už několikrát, nechci se samozřejmě opakovat, ale je to ten největší důraz, který bych chtěl na to klást, že skutečně si nebudete připadat, že jste celý život proseděli jenom někde u učebnic, i když toho bude taky dost, ale skutečně poznáte i tu praxi. A zcela jiný pohled na svět. Můžu říct, že před studiem sociologie a sociální politiky jsem se na svět díval úplně jinak, než ho vidím v dnešní době. Pociťuju to, i když se bavím se svými přáteli, například ze středoškolského prostředí a z jiných škol. A myslím si, že ten pohled, který získáte u nás, je jedinečný a nemůžete ho nalézt nikde jinde. Tak, nakonec Jo, to byl můj poslední slide. Tím pádem já bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Pokud ještě mám takovou jednu myšlenku, pokud byste se například báli, že jste v životě o sociologii a sociální politice nic neslyšeli, občanka vám třeba vůbec nešla na střední škole, nezajímali jste se o takovou problematiku, tak se toho nebojte. Já mám vystudovaný 4letý středoškolský obor programování a databázové systémy a jsem tady ve 3. ročníku a neměl jsem s tím nikdy žádný problém, jelikož se u nás všechno bere od začátku a pedagogický personál vás na všechno doopravdy připraví. Já vám děkuju, těším se na to, že se společně třeba uvidíme na sociopětním semináři, na seznamováku či na nějakých dalších akcích. Rozhodně se nebojte třeba přijít na nějakou naší akci, kterou Miroslava pořádá v rámci letního semestru, jelikož vás tam rádi uvidíme a seznámíme se s vámi ještě předtím, než vůbec započnete studium u nás na fakultě. Můj zájem jako během studia na gymnáziu nebyl nějaký jako extra vyhraněný, ale věděl jsem, že spíš chci jít jako směrem k nějakým sociálním vědám. A sociologie mi vždycky přišla zajímavá v rámci sociální politika, která byla jako ještě nějakou věcí navíc. Pro mě v té době
poměrně jako velkou neznámou, ale zaujalo mě to tak, že vlastně moje kroky pak směřovaly tam. Nezískal jsem nějaký úplně jako extra jako hard skills, i když ty tam taky byly, jako zejména práce třeba s nějakým analytickým softwarem jako SPSS, což si myslím, že je jako jedna jako z výborných věcí, které nás tam učili. A nejenom jako ta práce, ale vlastně i to chápání a nějaký kritická revize třeba jako článku, který s nějakýma metodama statistickýma pracují. To určitě oceňuji i právě třeba teďka v rámci svého zaměstnání. To zaměstnání mimo jiný bych taky jako asi nezískal, kdybych nestudoval pak na magistru jako navazující veřejnou a sociální politiku, kdy vlastně jedním z povinných předmětů byla povinná praxe ve veřejném sektoru, což mě donutilo jako se vyhrabat z kavárny jako zpoza baru, kde sice byla pohoda, ale samozřejmě jako s tím studiem to úplně jako nesouviselo. A vlastně šel jsem sem na praxi. Asi se mnou tady byli spokojený, což je fajn, a nabídli mi zaměstnání, takže vlastně od té doby už 4 roky tady pracuji v rámci výzkumného programu sociální psychiatrie, což je takový jako zvláštní termín, ale spíš si myslím, že přilehavější je právě public mental health, jak se tomu říká ve světě. A to si myslím, že to je to, co my tady děláme. Já jsem vlastně členem tady týmu sociální psychiatrie a děláme řadu věcí od různých epidemiologických výzkumů přes spolupráci s ministerstvem a třeba Světovou zdravotnickou organizací na reformě a nějakým jako vývoji psychiatrické péče v České republice, až třeba po takový specifický témata, jako je třeba prevence sebevražd, což je vlastně jako téma, kterýmu se tady hlavně věnu. A v téhle oblasti děláme různé analýzy, které se vždycky snažíme, aby měly nějaký praktický impact, což je možné si představit třeba na příkladu analýzy dat o železničních sebevraždách, kdy vlastně my jsme pracovali na článku, který teďka vlastně je hotový a připravujeme ho k publikaci, kde jsme vlastně identifikovali na datech právě za posledních 11 let vlastně místa, kde je ten výskyt toho jevu těch sebevražd na železnici jako nejčastější a takzvaný hotspoty, takže vlastně to jsou jako lokace, kde je možné třeba nějakým způsobem potom intervenovat. Pokračuju na doktorském studiu v oboru veřejná a sociální politika. Já právě se snažím, jak doktorát vlastně přizpůsobovat tady té své práci, abych kultivoval jako jedno téma, abych neměl dvě témata, kdybych přebíhal ode zdi ke zdi a vlastně nemohl si ani jednomu věnovat pořádně. Takže to opět jako souvisí se sebevraždama a s jejich prevencí, ale spíš teďka v té rovině jako veřejně politický a implementační. A vlastně součástí toho mýho doktorátu je projekt, kde se snažím vlastně v rovině intervencí, které existují celosvětově a byla o nich publikovaná nějaká jako evidence ve formě článků a tak se tam snažím hledat různý faktory, implementační bariéry nebo nějaký jako nápomocný faktory, které usnadňují právě uvádění těch jako intervencí, politik a programů do praxe. Protože si myslím, že vlastně tohle, když pak bude později třeba někde jako uveřejněný, tak si myslím, že to může pomoct řadě jako institucí nebo jako ministerstvu zdravotnictví, nejen v České republice třeba, na co dát vlastně pozor, když jako člověk designuje nějaký jako program nebo politiku a co vlastně může být tou překážkou a co naopak může pomoci spíš jako v té fázi plánování. Myslím si, že je fajn, pokud ten student najde zálibu v nějakém konkrétním tématu, tak vlastně to téma, pokud ho zajímá natolik, že se mu rozhodne třeba věnovat, nebo mu připadá jako reálně, že by se mu věnoval pozdíc, tak ho nějakým způsobem jako systematicky kultivovat a věnovat se mu, rozvíjet ho, najít si stáž, která jako s tím nějakým způsobem souvisí, protože samozřejmě ve škole se nenaučíme zdaleka všechno, co pak potřebujeme jako k zaměstnání. Tak to je taková jako rada střelená od boku. Tak, dobrý den, já bych vás také všechny rád přivítal na Dni otevřených dveří Institutu sociologických studií, všechny zájemce a zájemkyně o studium tady. Mé jméno je Vilém Novotný a jsem vedoucí katedry veřejné a sociální politiky, ale také jsem garantem programu politologie a veřejná politika. Jsem tedy jeden, jak si ne last but not least, jak si z těch představovaných programů, které jsou tady na institutu, ale chtěl bych říct, že to je poprvé vlastně, co my představujeme tento program na Dní otevřených dveří ISS a myslím si, že to právě dobré, aby jsme ukázali tu šíři, která tady na institutu panuje, že to není vlastně jenom studium sociologie, ale že institut představuje širší škálu, která přesahuje právě tu sociologii směrem k sociální antropologii, ale také k veřejné a sociální politice, jak tady říkala přede mnou Karolína Dobiášová.
To, co bych vlastně vám tady s vámi rád, jak si probral, je ten program politologie a veřejná politika, trochu ho představil, protože je to program, který vlastně je cílený na ty, které zajímá, nebo který se zajímá to, jak vlastně ta společnost řeší nějakým způsobem politicky své problémy, jako můžeme vidět v současné době COVID, ale čeká nás rozhodně určitá výzva ve formě klimatické změny, měli jsme tady migrační problémy a podobně, takže tohle to je právě věc, jakým způsobem ta společnost řeší své problémy. Když bych vám tady něco toho představil, tak nejprve řeknu něco trochu o programu, protože vás asi bude zajímat, co to vlastně je. A potom bych se trochu podíval na to, co k čemu vám to je, to znamená podíval se na to, co vlastně můžete s tím, jak si profesně dělat, jak se uplatnit. A na konci bych vám řekl pár informací o tom, vlastně, jak se na tento obor program případně dostat. Takže když začnu jenom stručnou charakteristikou, tak ten obor je oproti ostatním relativně mladý, začínal být vlastně vyučován od roku 2015, teďko se to přeměnilo na program a vlastně jede to už jaksi standardně a prochází teďko další reakreditací. A co je no jenom zajímavé, že vlastně to trochu rarita, nebo je to trochu výjimkou, protože na IFSV je to jeden z má, je vlastně snad jediný program, který je zajišťován dvěma instituty, znamená Institutem sociologických studií a Institutem politologických studií. A jeho zaměření právě se snaží protnout tady ty dva obory, to znamená je určen právě všem, kteří se nějak zajímá to, co se vlastně v té společnosti děje, jak se veřejné politiky, jako máme teď zdravotní, třeba v případě covidu, nebo otázku třeba migrace, jakým způsobem třeba je nastavována migrační politika v České republice, tak jak fungují v tom širším politickém procesu, že to nejsou jenom řešení, ale jsou to právě otázky toho, jakým způsobem třeba konfigurace v poslanecké sněmovně, ale i na to, jak se třeba dívají lidé s nějakými svými myšlenkami, hodnotami, třeba na přístupy očkování a podobně. To znamená, jak to, co ovlivňuje ten kontext procesu tvorby veřejných politik a jaké jsou vlastně konkrétní aktuální trendy třeba k většímu zapojování nějaké empirické evidence. To je právě ten jeden z důrazů, jedna z takových těch specifik toho programu, že vlastně klade velký důraz na to propojování teoretických poznatků, konkrétní empirické evidence a právě potom to jejich využití v nějakých praktických opatření. To znamená, pokud víme, kolik máme nakažených, tak jakým způsobem je možné nastavit právě třeba otázky testování nebo karantén a podobně. A jak to vlastně udělat tak, aby to bylo srozumitelné i v praxi. Tento program se proto právě zaměřuje na tři vlastně takové hlavní záležitosti. To, co má společného se sociální politikou, je to, že vlastně to zaměří na veřejnou a sociální politiku, kde se zabýváme nejenom jaksi těmi sektorovými politikami typu sociální politika, ale i také vzdělávací a zdravotní, ale snažíme se také nějakým způsobem zabývat i tím, co vlastně dělá veřejná správa a případně se dívat i na ekonomii. Ten politický aspekt nebo ten politologický je zajišťován tím, že vlastně se díváme, jak fungují politické systémy na různých úrovních, to znamená jenom České republiky, ale i Evropské unie, což je čím dál tím důležitější téma, jak můžeme vidět, a také i na té konkrétní regionální lokální úrovni, ale je také dobré vidět něco o roli médií v politice a nebo třeba o politické myšlení. No a určité specifikum, které odlišuje třeba od dalších jiných studií politiky v České republice, ale je má blíže právě k tomu sociologickému pojetí, je velký důraz na metodologii výzkumu politiky a veřejných politik, to znamená, že víte v celku dobře, jakým způsobem se dělá nějaká statistická analýza, co jsou kvantitativní a kvalitativní metody a co s nimi dělá, to jsou právě důležité věci pro to, abyste mohli pracovat s tou empirickou evidencí. Když se také další otázka, která vás asi zajímá, je, co vlastně můžete dělat a čemu vám to vlastně asi může být. Takže když se podíváme na absolventy, tak z naší zkušenosti vyplývá to, že většina absolventů vlastně pokračuje na těch navazujících magisterských programech, buď u nás na veřejné sociální politice, nebo na Institut politologických studií na politologii. To, co je zase zajímavá věc, která myslím, to nás trochu odlišuje od těch programů tady na ISS, je, že jsou vlastně tady už na bakalářské úrovni povinné stáže, které vám pomohou nějakým způsobem se vybrat, získat zkušenost té praxe. A potom můžeme vidět, že to naše uplatnění těch absolventů je relativně dosti široké, protože mohou pracovat, jak si najít nějaké stáže, nějaké pracovní uplatnění nejen ve veřejné správě, jako například na Ministerstvu práce a sociálních věcí, nebo na moje Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, ale mohou také pracovat nebo se udívat do veřejného sektoru a pracovat třeba pro rekonstrukci státu nebo pro sdružení místních samospráv. A další věcí, která tady znamená, je vlastně nějaký ten soukromý sektor, protože je tady docela dost lidí, kteří
lidi odcházejí pracovat, dejme tomu třeba do těch analytických firm typu Deloitte, Ernst & Young a zároveň třeba se teď stále více zabývají tou mediální slovo. A samozřejmě potom dá, když je tady určitá akademické rozhraní, které se týká vlastně toho, co byste mohli studovat dál, to znamená, protože je to relativně malé, tak se to týká především doktorského studia. A právě se posílám v té poslední části, znamená, jak se k nám dostat, tak je to relativně jednoduché, protože my jsme otevření relativně, že snažíme se dát tu šanci všem uchazečům, takže ten základní vstupní předpokladem je SCIO, na základě toho vlastně jsou ty zájemci seřazeni a je udělána tady určitá čára, kterou můžete vidět vlastně jak níže, jak je ta tabulka s tím, s tou statistikou přijímacího řízení, takže můžete vidět, že my cílíme teď dlouhodobě na nějakých 60-70 vlastně studentů, kteří by se měli zapsat, což znamená něco kolem asi 200 přijatých studentů tady za to. Takže to není nic celku složitého. A já bych tedy to rád zakončil tím, že vlastně ten obor je, nebo ten program je právě důležitý nebo je zajímavé pro ty, kteří vlastně vás připravuje na nějakou aktivní účast v tom politickém řešení problémů, které ta současná společnost tady řeší a které rozhodně v následujících letech řešit bude. Takže všem přeji šťastnou ruku a rozmysl v tom, na co se budou hlásit a budu se těšit na setkání s těmi z vás, které vás to zaujímá a dostanete sem. Jmenuji se Simona Getáková a na Fakultě sociálních věd studuji už třetím rokem. Jak je asi slyšet, tak jsem ze Slovenska. No a vlastně, jak jsem se dostala k výběru fakulty a konkrétního studijního oboru, tak já jsem byla dlouho ten nerozhodný typ, který nevěděl, co jak, kde bude studovat. Ale za to mě vždycky zajímalo, co se děje okolo mě, dění vlastně. A pak jsem se začala zajímat i o politické dění. To bylo už na střední a nějak jsem si řekla, že bych mohla studovat něco kolem toho, že by mě to bavilo. A tak jsem nějak si googlila a narazila jsem na stránky Fakulty sociálních věd. A to jsem si řekla, že to by mohlo být ono. A vlastně jsem začala pak studovat politologii a mezinárodní vztahy, což bylo moc fajn. Ale na druhé straně už během toho studia po roce jsem si řekla, že se raději vydám trochu jinou cestou. A moc se mi líbil vlastně takový sesterský obor politologie a veřejná politika, protože jsem to vnímala tak, že je to víc propojené na prax, že se tam spíš dostanu k nějaký analýze a tak jsem se tedy rozhodla, že půjdu na ten odbor politologie a veřejná politika. A ten přestup vlastně z jedného oboru na druhý nebyl problematický, v podstatě mi to ani neprodloužilo studium, takže se to dalo všechno zvládnout. A co se týče studia konkrétně, tak jo, já můžu říct, že by si to vybrala znovu všechno, jak to bylo. Mně se na tom programu politologie a veřejná politika nejvíc líbí právě to, že to je nějaký můstek mezi teorií, nějakým teoretickým vnímáním politiky, filozofie a praxi, tedy tím, že jako student se můžeš zabývat už praktickými výstupy, analyzovat různá rozhodnutí, analyzovat různá data. To je vlastně taky to, kde se vidím i v budoucnosti. A co se týče praxe, tak vlastně, což já osobně moc oceňuji, je to, že nejenom kurzy v rámci programu se snaží propojit teorii a prax, ale taky je spoustu možností, jak dělat praktickou stáž v rámci kurzu stáž v praxi. A tak jsem se vlastně taky dostala i k stáži v Transparency International, což je úplně úžasná zkušenost.
A líbila se mi tak moc, že jsem vlastně tu stáž prodloužila i distančně. A krom toho, že vlastně jsou možnosti, jak propojit tu prax a teorii, tak jsou možnosti, jak studovat v zahraničí, těch je taky spoustu. Právě teď jsem na Erasmu v Londýně. A myslím si, že kromě všech těch pozitiv, které jsem teď vyměňovala, tak musím zmínit taky lidi, protože vlastně od začátku jsem potkala úplně bezvadní lidi. Jednak vyučující, nikdy nebyl problém s tím, že jsem malinko z jiného jazykového prostředí, nebo taky spolužáky, s tím si bezvadně rozumíme. A taky i v rámci kurzu máme často aktivity, které nás nějak pobízí k tomu, abychom spolupracovali v týmech, takže nějaká týmová práce a spolupráce. A taky, co se týče mimoškolních aktivit, tak vlastně v rámci politologického klubu organizujeme mnoho debat, jako třeba i pivo s akademikem, to jsou takové nezávazné debaty, nebo vážně spoustu akcí. A většinou jsou to takové akce, kde se člověk jako něco nového dozví, ale hlavně je to spousta zábav. Ahoj, moje jméno je Viktor, studuju na magistru sociologii, ale předtím, než jsem začal studovat sociologii na magistru, tak jsem studoval sociologii a sociální antropologii na bakaláři a během bakaláře jsem jel na Erasmus. A já vám tady se teďka pokusím rychle představit, jak se na FSV jezdí na Erasmus a proč vy byste měli taky. Na Erasmus z našeho institutu můžete vyjet na 104 univerzit po celé Evropě. A těch měst je o trošku méně, protože v některých velkých městech je víc univerzit. Každopádně máte hromadu univerzit na výběr, kam jet. A určitě si vyberete, ať chcete jet na východ, na západ, na sever, na jih. Řešení se najde pro každého. Tak, teď vám něco řeknu o tom, jak vypadal můj Erasmus. Sám jsem na Erasmus vyjel dvakrát, dva semestry během bakaláře. Jednou do Southamptonu, do Anglie a jednou do Almerie, do Španělska. Vždycky jsem jel k moři, protože jsem vždycky chtěl jet k moři. A vy můžete taky. Je třeba dvakrát k moři, nebo dvakrát do hor. Na to se koukneme teďka, protože je strašně snadný jet na Erasmus, když studujete na Institutu sociologických studií. Protože všichni ti docenti, kteří k vám zatím mluvili, tak vás chtějí poslat někam pryč během toho studia. Aby oni vás tady nebudou muset učit a vy si budete studovat někde na výletě. Takže vám s tím každý pomůže, ať už jsou to studenti, organizátoři Erasmu, nějací koordinátoři, nebo ti vyučující. Na to, abyste jeli na Erasmus, tak dostanete z Evropské unie nějaký eura. Záleží na tom, kam jedete, když pojedete do nějaké chudší země, třeba na Slovensko, tak dostanete méně eur, když pojedete třeba do Norska, tak jich dostanete víc. Takže vám to pokryje určitě takový ty nutné náklady a nebudete si na to muset brát nějakou studentskou půjčku, nemusíte se děsit. No a možná někteří z vás, kteří zvažují třeba studium u nás na škole, si nejste jistí, jestli tady budou jako v pohodě lidi a tak. Tak když půjdete na Erasmus, tak si tam můžete najít nový lepší kamarády. A když náhodou by se vám to nepovedlo, tak jsou tam takzvané ESN, Erasmus Student Network, a tam ti vám určitě najdou nějaký kamarády. Takže když náhodou nejste sociálně úplně zdatní, tak tam budou lidi, kteří vám pomůžou s hledáním kamarádů. Jaký jsou vlastně možnosti toho programu Erasmus? Jsou to studijní pobyty. Já jsem byl třeba na dvou studijních pobytech. A tam jedete na nějakou univerzitu a tam studujete. Podobně, jako byste to dělali tady. Ale jsou to i pracovní stáže, kde můžete si domluvit nějakou pracovní stáž někde v nějaké zahraniční firmě, tam potom odjedete, taky na to dostanete nějaký peníze z toho Erasmus programu a tam můžete být na stáži a učit se nějaký praktický dovednosti a to se taky hodí. No a celkově tady
na tyhle Erasmus výlety, tak na nich můžete strávit 12 měsíců. To znamená, že když budete třeba hodně dobří, tak můžete jít klidně na 3 semestry na Erasmus. A to byste museli být hodně dobří. Nicméně studium v zahraničí není jenom Erasmus. I když je to ta nejjednodušší varianta, kdy dostanete peníze z Evropské unie a můžete jít po Evropské unii studovat. Jsou to i mnohý další mezifakultní, meziuniverzitní nebo mezivládní dohody, pomocí kterých se můžete dostat třeba do Austrálie, do Ameriky, já nevím, do Koreji, na Tajvan. Je jich hrozná spousta. A když budete chtít, tak si vlastně můžete domluvit, že chcete jet třeba do Jižní Ameriky, protože tam chcete studovat Indiány. Tak přijdete za nějakým koordinátorem těch zahraničních výjezdů a řeknete, já bych chtěl do Jižní Ameriky studovat Indiány a oni vám najdou nějakou univerzitu v Jižní Americe třeba. Takže pokud se chcete nějak realizovat v zahraničí, ať už studijně, pracovně, jakkoliv, tak máte tu možnost. No a snažil jsem se tady tak nějak nastínit, že v možnostech toho Erasmu nebo toho zahraničního výjezdu se meze nekladou. Protože Erasmus je jako koktejl a jaký si ho namícháš, takový ho máš. Můžete si vybrat, jestli chcete na Erasmu hodně studovat, nebo jestli si chcete spíš užít ten studentský život. Můžete si vybrat, jestli chcete jít někam na sever, do Skandinávie, nebo na jih k moři a koupat se celý studijní pobyt. Jestli chcete právě do metropole, do velkého města, třeba i většího než je Praha, anebo se vydat někam do menšího města, nebo dokonce na Slovensko. I to je možný. Takže pokud si nejste úplně jistí, jestli by vám ten Erasmus vyhovoval, tak si ho můžete poskládat tak, aby vyhovoval přímo vám a s tím vám právě pomůžou všichni ti koordinátoři, studenti, kteří byli na hromadě Erasmu a můžou vám říct, jaký to bylo na tom jejich Erasmu a jak si ten váš Erasmus můžete poskládat podobně, aby vám vyhovoval taky tak skvěle. Přemýšlím, jestli jsem řekl všechny důležité věci a asi neřekl, protože těch věcí, které musíte udělat, abyste na ten Erasmus vyjeli, ale není to nic hroznýho a všichni vám budou nápomocní s tím, jak ty věci zařídit, abyste mohli v klidu vyjet a studovat tam, kde chcete, to, co chcete. No, já bych už se pomalu chýlil ke konci. Řekl bych vám, že jestli chcete studovat u nás na škole, tak byste měli Erasmus určitě zvažovat. A jestli chcete jít na Erasmus, tak byste měli studovat u nás na škole, protože můžete jít na Erasmus. A je to jednoduchý. A máte hromadu škol na výběr. Pojďte studovat k nám na školu a určitě jděte na Erasmus. Ať už budete studovat kdekoliv. Protože Erasmus je skvělá zkušenost, zvlášť pro sociologii nebo sociální antropologii ještě víc. Protože jako sociolog je skvělý se trošku dostat do jiného sociálního kontextu a s tím vám právě ten Erasmus pomůže. No to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct o Erasmu. A přemýšlejte nad tím, kam chcete jet a proč tam chcete jet, co tam chcete zažít. Jeďte někam na Erasmus a zažijte tam to, co chcete. Ahoj. Tak ahoj, já jsem Štěpán Mezenský a jsem tady jako zástupce studentského spolku Miroslava. Miroslava vznikla už před 10 lety jako studentský spolek, kdy se banda kamarádů sešla v hospodě a řekla si, že by mohli dělat nějaký akce, respektive, že udělají akci, na který by se mohli jejich kamarádi z ročníku a ze starších ročníků pobavit, seznámit se, zažít nějakou party a užít si to. Proč to uvádím tímhle tím způsobem? Jde mi o to, že studium na univerzitě rozhodně není jenom o tom se učit, připravovat se na zkoušky, snažit se do sebe vměstnat co nejvíc vědomostí, ale je to právě i o užívání si těch posledních let, kdy se můžeme chovat trochu nezodpovědně, bavit se, seznamovat se, vytvářet si přátelství a z vlastní zkušenosti můžu říct, že taková přátelství, které mohou být i třeba na celý život. Jak jsem zmínil, náš studentský spolek, který
pomáhá zrealizovat tenhle ten den otevřených dveří, se jmenuje Miroslava. A proč se jmenuje Miroslava, to nám zakládající členové nikdy neprozradili, prostě jak seděli v té hospodě a řekli si, dobře, uděláme tu party, tak si řekli, a proč by se to nemohlo jmenovat Miroslava? Později vznikl anagram, kdy vlastně se řeklo, že Miroslava by vlastně mohla znamenat mimořádně inovativní rodina organizátorů sociologicky-logistických a absolutně výtečných akcí. A to je vlastně přesně to, co my se snažíme dělat a co to znamená, na co by se člověk měl připravit, když tady u nás bude studovat, jakým způsobem bude moct prožívat ten studentský život, kde se bude moct seznamovat s těma lidma. Jak jsem zmínil, nabídnul, tak kromě studentských akcí, kde se můžeme sejít, nějakým způsobem popít, pořádáme i edukativní události, kdy se můžeme sejít s nějakými akademiky, kteří nám u vína představují nějaká svá zajímavější aktuální témata. Co se týče těch našich akcí, těch našich zábavných programů, tak jde o to, že to u nás není jenom o tom, že se sejdeme někde v baru nebo v hospodě a opijeme se, ale vždycky se snažíme ty akce dělat nějakým způsobem zajímavější, s nějakým programem. A já bych vám teďka prostřednictvím několika fotografií některé ty akce chtěl představit. Vlastně kromě seznamovacího kurzu, který organizuje jiná skupina, asi takovou první akcí, na který se můžete potkat s ostatními, je sociolog. Na jiných univerzitách by se řeklo křest prváků, my tomu říkáme porod sociologických občánků. Klasickou událostí je Hello Beer. Není to tak, že bychom kašlali na české tradice, ale ono jednou za rok se oblíct za někoho jiného a dělat bláznoviny je prostě fajn. A i proto tomu neříkáme Halloween, prostě protože si to děláme po našem. Mojí asi nejoblíbenější událostí jsou sociálánoce, kdy se sejdeme pod stromečkem někde v nějaký hospodě, rozdáváme si dárečky, bývá k tomu nějaká vánoční scénka, nějaký třeba picí hry a podobně. Vítání letního semestra je už dlouhodobě tradiční a zábavnou událostí, kdy si na začátku letního semestru, což je v únoru, hrajeme na to, že je prostě léto. Jsme někde v baru, hrajeme bowling, nosíme havajský košile, havajskou výzdobu. Z téhle fotky je to bohužel neúplně patrný, protože tam mají pouze dvě slečny havajský věnec. Ale někteří to vyšperkují více. Další skvělou událostí je sociologický ples. Té předpokládám, nemusím říkat nic bližšího. Prostě máme ples, který pořádáme i ve spolupráci s Filozofickou fakultou a s její sociologickou katedrou. Skvělá událost je Karel Marš, je to vlastně turistický výjezd na 3 dny do horské chaty, kde se jeden den udělá procházka a pak se bavíme na party, koukáme na filmy, jíme a takové věci. Prostě taková odpočinková víkendovka na chatě. Stej Socka naopak proti tomu je velice tematicky úzce zaměřená party. Měli jsme třeba party zaměřenou na tématiku Pána prstenů, Star Wars a podobně. Pohřbívání letního semestra je taková akční sestřička vítání letního semestra, protože nám ten letní semestr už všem leze většinou krkem, tak tam děláme nějakou rituální vraždu nějakého představitele toho letního semestra. Většinou jsou to teda panenky, jo? Nikdy jsme nikoho nezabili na žádný akci. Grillujeme u toho, můžete si od nás koupit nějaký alkohol, samozřejmě legálně vyrobený, toho se nebojte, že bychom k tomu dávali slepecký hole. Výborná akce je i sociovoda, kdy zpravidla na 5 dnů prostě vyrazíme na Vltavu, válíme se po raftech, plaveme, zkoušíme pádlovat, zkoušíme vypádlovávat ze stromů, zkoušíme se neutopit. Naposled nás bylo v píku 50 na té události. Akce, která rozhodně stojí za zmínku, je fakultní pětiboj, tím, že na Fakultě sociálních věd je 5 institutů. Mimo Institutu sociologických studií je to ještě Ekonomický institut a Mezinárodních studií a ještě další. Tak tyhle ty instituty mezi sebou v 5 různých soutěžích soutěží, kdo bude mít nejlepší výsledky v té dané soutěži. Součástí těch her je laser game, je tam sportovní den, je tam orientační běh a ještě nějaké další 2 události, které si bohužel teďka nemůžu vzpomenout, ale určitě, když přijdete k nám na univerzitu, tak se to dozvíte, protože se snažíme všechny tyhle
akce včas a kvalitně komunikovat a propagovat. Skvělý zážitek, který si můžete užít u nás na fakultě, je i to, že jednou za měsíc pořádáme snídaně, dříve tomu říkali dinosnídaně, dneska by se to dalo nazvat podle Butovic spíše butosnídaně, kdy prostě přijdete a podle toho, který spolek tady v té budově zrovna má službu k té snídani, tak připraví nějaké občerstvení a vy si můžete před přednáškou dát třeba croissant nebo slanou snídani, podle toho, co se komu líbí. O sociativních seminářích se dříve přede mnou zmínil kolega Jan Kašík. Je to vlastně neformální setkání nad pivem, spojené s nějakou, dejme tomu, přednáškou o pivu, o hospodském životě a vlastně naši alkoholičtí profesionálové se postarají o to, aby i vy jste se mohli stát alkoholickými profesionály. A jak jsem zmínil, přednášky u vína. Přednášky u vína jsou zástupcem těch edukativních akcí, které nejsou tak zaměřeny na tu party, ale jde spíš o to, aby se tam mohli studenti dozvědět něco nového, něco zajímavého od nějakého akademika, který má nějaký zajímavý svůj projekt, nebo od nějakého bývalého studenta, který třeba vyhrál Benešovu cenu se svojí bakalářkou nebo diplomkou. Takový prostě neformální popovídání si o nástrahách akademického výzkumu. Výčet těchto akcí samozřejmě není konečný, těch akcí děláme mnohem více, bohužel momentálně není prostor na to tady všechny představit. Za zmínku rozhodně stojí například Stužák, který je, na kterém se Miroslava také podílí. Je to vlastně o tom, že vysokoškolští studenti chodí na střední školy prezentovat své obory, své specializace, aby středoškoláci měli jednodušší rozhodování, kam na vysokou školu se vydat. Tradičně chodíme každý rok na Albertov prezentovat buď naší fakultu, nebo právě Stužák 17. listopadu vlastně k výročí. Že jo. A to je z těch akcí teďka pro teďka všechno. Samozřejmě tohle to není jediná příležitost, jak se o nás můžete něco více dozvědět. Rozhodně nás najdete na Facebooku, odkaz je velice jednoduchý, klasika facebook.com/miroslava.iss. Fotky z našich událostí nebo kdy budou jaké události se dozvíte i na našem Instagramu. Rozhodně sledujte a rozhodně se nebojte na jakoukoliv naše nadcházející akci dorazit. Doražte minimálně aspoň na konci semestru na pohřbívání letního semestra, podívat se, jak to vypadá, když se sociologové trošku utrhnou se řetězu a chtějí se pobavit a udělají si prostě grill čo a mají se do hezky. A pokud byste se chtěli o nějakých akcích dozvědět něco víc ještě do hloubky o konkrétních akcích, tak nahráváme i podcast. Jmenuje se Miro Podcast. Najdete ho na YouTube, na Spotify a snažíme se ho nějakým způsobem dostávat i na Apple Podcasts. A tam vlastně ke všem těm událostem nebo i třeba k historii Miroslavy se můžete dozvědět něco víc, poslechnout si něco víc do hloubky. A možná, že pokud někam budete cestovat a možná právě třeba na přijímačky, na SCIA, rozhodně doporučuji pustit si nějakou z našich buď kratších nebo dalších epizod. Zatím jich je sice málo, ale budou postupně přibývat. Budeme se na vás těšit a doufám, že se na fakultě a někdy na nějaký akci s vámi potkáme. Takže ahoj, jsem tady zase já. Já jsem tady, abych se s váma rozloučil, ale ještě předtím, než to udělám, tak bych vás chtěl nalákat na poslední bod programu Dne otevřených dveří a to je neformální pokec se studenty dneska od 7 od večera na Zoomu. Link na ten Zoom najdete na události Dne otevřených dveří, budeme ho sdílet i na stránkách Miroslavy, na Instagramu Miroslavy, takže se určitě připojte, protože nám je jasný, že vlastně ten forma online výhodné dveří, tak ubírá tu vaši možnost jako do velký míry se zeptat a případně i tak, že jsou ty dotazy v tom chatu a podobně, tak nejsou úplně toho neformálního rázu, když se zeptáte jenom nějakého studenta, jak je ve skutečnosti jde to studium, jak je to ve skutečnosti náročný. Chcete se třeba zeptat na nějaký takový ty praktický dotazy typu, do jaký míry je možný prostě skloubit to studium s nějakou brigádou, abyste si přivydělávali a nebyli jako závislí jenom na rodiči, na penězech od rodičí. Spoiler alert, jde to.
nebo na nějaký jiný takovýhle praktický dotazy typu kolejí, typu dalších věcí, toho, jak je náročný to zkouškový, jaký je vlastně přechod z té střední školy na vysokou školu, nebo i nějaký úplně čistě jako neformální dotazy a tak. Takže se určitě připojte, budeme tam od 7 od večera, minimálně do 8:30, budou tam jenom studenti, jak jsem říkal, takže se fakt jako nebojte, že byste museli být nějak jako formální, nebo že by byl nezodpovězený nějaký váš dotaz. Takže jenom k tomuhle, já tímto chci ještě poděkovat všem svým předřečníkům a pokud máte nějaké dotazy, ať už teda na nás jako na studenty, nebo k tomu studentskému životu, k tomu praktickému studiu, tak buď dneska na tom Zoomu, nebo neváhejte napsat do zpráv na Facebook Miroslavy, nebo na Instagram, nebo případně klidně můžete s nějakými dotazy ohledně toho studia napsat na sociální profily kateder, institutů, nebo na nějaké e-maily a podobně. Tak děkuji vám, že jste to s náma vydrželi. Ještě jedna poslední vsuvka, kdyby vám náhodou něco uniklo a chtěli jste, nebo jste to chtěli se na to podívat znova, poslechnout si to znova, tak záznam z toho dnešního dne otevřených dveří bude jak teda na Facebooku, kde ten stream zůstane, tak během několika málo dní i na YouTube Institutu sociologických studií. Tak jo, tak děkuji, že jste s námi vydrželi. Mějte se hezky a vidíme se večer na Zoomu. Čau.